Ahoj, lidé dobří. Tady mám takovouhle krásnou uzenou krkovičku. Tak si ji uvařím tady v tom rendlíku. Než se nám to uzené uvaří, tak si připravím cibuli. Teď tam ta půlka šla tak hezky a tahle nechce. Podívejte se na to. Jedna cibule a každá půlka zlobí jinak. Tam ta byla hodná, tahle zlobí. Krájet. To letělo vedle, jako vždycky. Teď mám tady krásné dvě papriky. Tak si je nejdřív očistím. Tak, papriky jsou očištěné, teď si je nakrájím. Záleží na vás, jak velké kousky zvolíte. Někdo rád jemněji, někdo rád hodně nahrubo. Někdo rád holky, někdo rád dolky. Ještě tam poslední kousek a máme připravenou papriku. Ještě pořád se nám vaří maso.
Tak mám tady takovouhle nádhernou paprikovou klobásku. Patičky z toho dám pryč, já ty patičky nerad. A že to je paprikový, tak to ani nemůžu dát zvířátkům. No. No, teď si nakrájím a zase někdo na kolečka, někdo na měsíčky, někdo na kostičky. Jak to kdo rád. Ta je úžasná, tahle klobáska. Ta je úžasná. Ještě pořád se nám vaří uzené. Tak, to máme připravenou klobásku. Tak si ji dáme tady v té paprice. Tady mám dva stroužky česneku. Nebudu je pasírovat, jenom si je pokrájím, on se tam rozvaří. By mohlo stačit. Ty pojď sem. Ty taky pojď sem. Tak. To máme česnek. A ještě mám tady okurky nakládaný. Já mám sladkokyselý. Můžou být i kyselý. Teď si pokrájím ty okurky a opět na jaké kousky je na každém z vás. Tak, tady mám uvařené to uzené. Tak si ho vyndám tady na cedník. Je blíž. Mám tady čistý vývar z toho uzeného, ten použiju, ten se mi hodí. Masíčko si nechám vystydnout a pak ho pokrájím na trochu menší kousky. Takovéhle krásné masíko máme. Tak. To dáme na stranu vystydnout. Vývar si dám taky na stranu, ten zatím
Počká. Tady mám na omasku, tamhle mám nějaký kecenec, to tam nechci, to by se mi tam napálilo. Tak, už se mi tam nic napalovat nebude. Tak, tady jsem si dala na omastku cibulku, tak si pod ní zapnu plotínku. Vytáhnu míchačku, tak a jdem dělat cibulku. Tak, cibulinka začíná chytat barvičku, tak přihodím papriku. Tak, osmahnu papriku. Teď přidám klobásku. Zapráším jednou, dvěma lžícema mouky. Opražím. Něco pepře. Něco drceného kmínu. Lžičku sladké papriky. Jedna, dvě, tři lžičky mojí oblíbené sušené zeleninky. Zase jsem si nasypala okolo. To bych nebyla já, to by nebylo celé to moje vaření. Tak. A honem, honem. Podleju. Přidám pyramidku, rajčatové pyré, tak, a můj uzený vývar.
Tady si ho dáme na stranu, abychom ho mohli přilévat, až budeme potřebovat. Vodu už potřebovat nebudu, když mám tady ten vývar. Tady si připravím další přísady. A udělám si pořádek na pracovišti. Tak. Teď nutně musím koštnout. Protože jsem nedávala sůl, jelikož jsem solila ten vývar trošinku a bylo v něm to uzené, to je taky slané, tak teď se musím teda tady podívat. Žádná sůl, to už by bylo moc. Jo, je to akorát. Tak teď povařit. Tak se podívejte, jak ty růže nádherně rozkvetly. To je úžasný. Taková krása. Tak, teď si pokrájím to uvařené maso, zatímco se nám ta polívečka vaří. A nebudu to dělat na malý kousinky, ať si do toho masa kousnem. Krásně měkonký masíčko, úplně se rozpadá. Ze mě by nikdy nemohl být vegetarián, natož vegan. V jednom filmu jeden manžel své manželce říká, měla bys jíst jenom to, co umíš zabít. No tak to bych umřela hlady. Ale maso miluju, bez masa se prostě neobejdu. Nějaký ten den ano, to ano, ale pořád to ne. Já jsem prostě rozený masožravec. Tak, máme pokrájeno. Můžeme přidávat do polévky. Tak, poslední přidávání. Česnek. Okurky. Je dobrý, že tam ta klobáska tak plave, aspoň to tak necáká. Tak. Opět chvilku povaříme, pak přidáme úplně nakonec to naše masiko. Polévka bude hotová a řeknu vám, to je pěkně vydatná polévka. Tak klidně zastoupí jedno hlavní jídlo. Tak, teď přidám to nakrájené masiko. Máme hotovo. Takže zatím
vystydlo, tak ho budeme muset trochu. No, to spadlo. Kam to spadlo? No to jsem blázen, já jsem kouzelnice. Schováme Beníčkovi. Už jsem to našla, to dostane Beníček. Tomu to nevadí, že se to trochu oválelo po zemi. No, to je polívečka jako řemen. To je polívečka jako řemen. Tak, teď ještě koštnu. Ale no tak. Výborná. Výborná polívečka. Tak, máme hotovo. Jenom to s tím masikem trochu nechám probublat a je to. Máme hotovo. Akorát to vyšlo k obědu. Ještě tady tohle vyndám. To už tam není potřeba. To už svůj úkol splnilo. Tak. Tak si dáme porci. Pěkně to vemu ode dna. Teda. Ta je. Já vám asi ani neřekla, co vařím. Já jsem se pokoušela o durinskou soljanku. Aby to bylo kompletní, tak ještě přijde bobánek za kysanky. A můžeme si pochutnat. Durinská soljanka. Dobrou chuť!